Jednou dobrý den. Takže mezi těmi více než 160 body byly dva, které bych vám chtěl představit. A to je, že Rada kraje schválila poskytnutí účelových dotací obcím, které vítězily v soutěži Vesnice roku 2018. Konkrétně vítězná obec Datobyty, která se pyšní tím titulem Vesnice roku, obdrží 500 000 korun. Janův Dů za ocenění za rozvoj venkova získá 200 000. Za Skokana roku Jeřmanice taktéž 200 000 a obec Zlatá Olešnice dostává zvláštní ocenění komise, což je finanční odměna 100 000 korun. Je to v kouzovkách podmíněno tím, že ty obce to musí použít ty peníze nebo ty finanční prostředky na další rozvoj těch obcí. To znamená, je tady konkrétně už připravena smlouva o poskytnutí těch dotace, kde v Datobytech to bude oprava střechy kulturního domu, v Janově dolu pořízení komunálního traktoru a v obci Jeřmanice revitalizace centra obce. A ve Zlaté Olešnici, na to jsem zapomněl, pořízení dobového itineráře do světnice rodinného domu Antala Staška. Takže to jsou ty obce, které uspěly v soutěži Vesnice roku, které se zúčastnilo 14 obcí v letošním ročníku. A myslím si, že ta soutěž jako taková, pokud to můžu vzít obecně, má stoupající tendenci a myslím si, že ten zájem těch obcí nedokazuje.